Zdarec, Mike Godwin je tady zase live na Twitchi, se záznamem na YouTube a zase co? Unboxing! Taková terapie trošičku. Pojďme se na to podívat. Úplně první, co jsem řešil, jsou borotanky. Mám tady Titu a mám tady Křakena. To je zajímavý, ten nejde otevřít tak, jak bych chtěl, aby, mě, aby šel otevřít, ale to neva. Kraken, náhradní okroužky, náhradní závěr. Toxicky zelený, to se mně líbí. A tady mám tělo samotného krakena. Má okroužky vevnitř, což je strašně důležitý, protože spousta, spousta právě borobridžů jsou bez svých okroužků. Stejně tak tady má okroužek, jo? Cenovka malinko vyšší, ale za mě výborný a rozhodně si přehodím na toxicky zelenou, protože to já můžu, to uděláme na za chvilku, protože ještě tady mám Tita Tank a Tita nabízí co, pojď ven a máme zůru nohama Tita nabízí hezký taky tančík s náhradníma okrouškama s náhradním závěrem proplnění a je teda poctivě zabalená a hele, o uvnitř, okroužek uvnitř, absolutní paráda. ta se teda rozebírá ze zvrchu, což mě absolutně nevadí, jestli Borobridge vsadím takhle a dovřu ho tady, a nebo jestli Borobridge vsadím takhle a dovřu ho ze spodu, je mě relativně úplně šumák. Ale rozdíl mezi těma dvouma je polovina ceny. A já říkám, absolutně v pohodě, Titu. Absolutně v pohodě. Mám tady boromodík, takže pojď ven. Tak. Když semka kadám Titu, nemůžu ji plnit z boku, to mě nevadí, protože pořád mám plnění tady. Tita je v tomhle docela fikaná. Podle boromodu, když ho mám otevřený z boku, můžu plnit i tudma, dma. Jinak, takhle, z vyloupnu celý. A do vyměnit plnicí těsnění. Tyhle ty tanky se mně líbí, jsou jednoduchý a jsou levný. Jsou fakt levný. Jo, jako doslova dopismené. Půlka ceny Krakena. Půlka ceny Ktulu Krakena. Ale zase v obráceně, ok, berme, berme v potaz, že Kthulhu Kraken, zavři se, tak, tady má ovovou objímku, bude mít určitě delší životnost. Jo, malinko delší životnost, ale bude jí tam mít. Takže životnost mluví pro krakena, jestliže to bude jako spotřebák, úplně v pohodě, mně stačí ten výpůn výpon, jsem s tím totálně v klidu. Tohle se mně fakt líbí. Dobrá cenovka, různé barvy se dají sehnat. Jo? U obou dvou se dají sehnat různé barvy. Mám úplně z toho chutí teďkom odsáď, vytáhnout normálně toho suda a narvat to semka. Jenom, jenom prostě kvůli testu, ale mám tady dost likvidu, takže bych to rozlil, vylil a to se mě úplně nechce ale to prostě budu muset přehodit instantně. To uděláme na konci. Tenhle ten podík u mě strašným způsobem frčí. Chluku nefrčel, ale frčí. Mám ho rád. Oneo mě hrozně baví. Jak moc mě baví? Abyste věděli, že nekecám. 3,5 ml v každém tři kusy. Tady už je hlava ubraná, samozřejmě to jen toliko k tomu, že prostě jsou pody, které fakt jedu, který zkouším a se kterými pracuji dlouhodobě a pak jsou pody, které třeba používám, já nevím, 10 dní, natočím recenzi a dál mě to nic moc neříká. Ale speciálně Oxva Oneo, jak dlouho ji mám, už několik měsíců. A pořád, pořád můžu říct, že je jeden z nejvíc top podů. Poslední věc, poslední věc, Hi hi hi. ano, já jsem neodolal a já jsem rovnou i buildoval. A mám teď aktuálně brutální dilema, pojďme to zhodit. Co z koho, kdo z koho, který atomizér. Takže tady je Kaiman desítka, eh, kecám Kaiman pětka, tady je Bika desítka. 510 desítkový náustky. Já teda musím říct, že mě trošičku štve, že Bika už přestala dávat ty svý super náustky, já ho podám, vydržte, a ne teda Bika, ale Vape Systems. Původní náustky pro Bika Atomizer byly takhle. Ten náustek je absolutně topový. A já mám takový dobrý dojem, že díky tomu žebrování by super fantasticky sedl, jo, to vypadá hodně dobře. To vypadá prostě parádně, to vypadá fenomenálně. Ale základní rozdíly, samozřejmě, tohle je kapaci atomizér, tohle je RTAčko, vzduchově velmi podobný. Tady je mnohem větší bazén, tady samozřejmě menší bazén, není potřeba, je tady zámek přívodu likvidu a ku podivu je hodně interesantně udělaný, má opravdu zámek, jo Nejenom, že zamču přívod likvidu jako taklens, ale i to uchycení, jakmile otevřu likvid, tak nemám šanci omylem ten komín vytáhnout ven. Jo? Samozřejmě zase proti závitu otevírání, takže absolutně pohoda. A tady je zase dobrý to, že když zavřu, otočím s celou kotelnou a zároveň otočím přívod likvidu. Je to velmi dobře řešený, vzduchově jsou na tom neskutečně podobně, velikostně je Kaiman desítka malinko menší a nemůžu úplně s čistým světovým říct, ale že by mě z něho chutnalo víc. Takže uděláme si video samozřejmě s osazením, s rozebráním, s osazením. Bika desítka je hodně zajímavá, prodává se v nano verzi, která má 2 ml, pak v regulární verzi, která má myslím 3,5 nebo 4 ml, tak nevím, nebudu to řešit. Záměrně jsem si bral tu 2 ml, aby byla co nejblíž Kaimanu 5. Uděláme si osazení, vyzkoušíme to a následně uděláme rozborku a foukneme to na level co je lepší. Jestli Byka 10 nebo Kaiman 5. Vyloženě to budu chvilku poměřovat, zkoušet a pak vám řeknu samozřejmě můj, můj vlastní subjektivní názor. Rozhodně asi nebude objektivní, protože pro někoho bude pohodlnější mít RTAčko, který otevřu, naplním, zavřu a pro někoho zase v obráceně bude pohodlnější nalít 2 ml rovnou do RDAčka a postupně odvapovávat. Chuťově, já osobně si myslím, že chuťově by to mělo být velmi, velmi podobné. Ty deky jsou skoro stejné. Usazení vzduchu dek samotné je skoro stejný. Takže by tam měl být minimální rozdíl. Minimální rozdíl v podání chuti. Ale co musím nechat na to, že jsem prostě ten atomizer vzal? švihl jsem do něho build 3 ml 3 mm 0,35 mm drát nichrom tak na 13,5 W jede absolutně fantasticky ten atomizer se nepřehřívá neteče mi prostě na první dobrou řekl bych fantasticky a skvěle osazený OK. Tak. Já jsem strašně zvědavý, jak to bude vypadat v kouřovém skle, ta toxicky zelená. Fakt jsem na to hrozně moc zvědavý. Pusť se ven, vyskoč. Tak, OK. Tady je úplně jedno, jak to nasadím. Nemá to vršek a spodek. Tohle to těsnění. Jenom mě musí správně zapadnout, zaskočit. A se hádá přesně tak, jak se hádá. Takže do té drážky musí opravdu opravdu parádně zasednout. Nice. S malinkatým odporem, protože to není lubrikovaný, to hezky zasedlo. Super. Tak, je to trošičku pakárnička, to přehodit. Opatrně, fagaček neudve ten ocásek, ale řekl bych, že k té kouřovce to toxický zelená neskutečně sedí. Ukaž se. Tak. To vypadá dobře. Jo, tohle vypadá dobře fakt mám z toho chutí to i přehodit, tohle se mně líbí. Je to taky trošičku výraznější a na první dobrou to upozorní. OK, malý jednoduchý unboxing. Mám z toho radost. Ale toto mě opravdu jako vaří mozkové závity. Takže doufám, že víte, na co se můžete těšit. S tímto se ještě vyblázníme. Přijďte za náma live na stream, pokecat si na YouTube, dejte odběr, like, sdílejte a tak dále. Čekněte mi kofí. To je pro dnešek všechno, mějte se krásně. Zatím čau.